Děláš ježu, jo? Ježu děláš, modelíny. A co ještě uděláš? Co ještě uděláš? Co? Něco nakreslíš modelínu. Číču nakreslíš, aha. Co ještě vymodeluješ? Co? Hop, míč, jo? Aha. To je on? Jo, ok. Aha. Pro pejska míč. Aha. Jo, a ty s ním ještě něco nakreslíš tím míčem. No jo.